Dobré odpoledne. Doufám, že se do všech krajů slyšíme. Zdravím vás z centrálního pracoviště na Senovážném náměstí v Praze. Moje jméno je Daniela Ružičková. V Národním pedagogickém institutu pečuju o klíčovou digitální kompetenci a informatiku. Dnešní roadshow, předpokládám, víte, je zaměřená hodně o tom, na to, co se děje ve velkých revizích a jak to souvisí s tím, co jste si teď připravili do svých školních vzdělávacích programů k digitální kompetenci. Nedávno, v loňském roce, jste začali vyučovat podle nových školních vzdělávacích programů na prvním stupni. Letos v září už všechny základní školy ve všech ročnících druhého stupně. A do toho všeho přišla velká revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Dnes tedy si řekneme, jak to s velkými revizemi je a co se děje v digitální kompetenci. Celou dobu jsme vám slibovali, že když si připravíte malé revize, že budete mít náskok pro velké revize. To platí. A dneska právě je ten čas, abyste si ty věci dali dohromady a podívali se, jak jste na tom, co je ve velkých revizích a co už máte hotovo. Dnes tu s námi je, právě protože jde o velké revize, Kamil Ubr. Dobrý den. Ředitel odboru kurikula všeobecného vzdělávání, pod kterého velké revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání patří. A on bude mít úvodní slovo, kde vám základní informace o stavu velkých revizích RVPZV řekne. Prosím, Kamile. Děkuji, Danielo, za hezký úvod. Daniela mě varovala, že vysílání z Prahy je na roadshow to nejméně oblíbená část, takže já se pokusím být stručný a pak bude pokračovat ona digitální kompetenci. Takže pro začátek jenom něco málo, abychom se podívali na ty věci, které řešíme trošku zhora. Ta revize rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání nespadla jen tak ze zhora. Někteří z vás možná ví, že NPI jsme dostali zadání a že vycházíme z nějakých výchozích dokumentů, ze strategie 2030+, a také jsme čerpali z dokumentu UNESCO z roku 2021, který se jmenuje Nová smlouva o vzdělávání. Z těchto materiálů máme takové základní cíle a to první a ten největší je, že naším společným záměrem je ještě lépe připravovat mladé lidi na budoucí změny a výzvy, které je čekají, a k tomu jim chceme nabídnout kompetence potřebné pro život. K tomu také pracujeme na tom, abychom snižovali nerovnosti v přístupu ke vzdělávání, ale současně pomáhali všem dětem k maximu jejich potenciálu. No a takovou třetí rovinou, kterou rád zdůrazňuji, je orientace na budoucnost, o které ale současně samozřejmě platí, že o ní toho moc přesně nevíme. Tyhle ty základní cíle se promítají také do toho rámcového vzdělávacího programu, takže je postavený na kompetenčním pojetí. Zhruba si představte dvě takové roviny. Jedna věc je, že očekávané výsledky učení jsou formulované tak, aby zahrnovaly aktivitu dětí, činnostní pojetí, prostě tak, aby přímo v nich, když je budete realizovat, jste už vnímali, že to nejsou jenom znalosti nebo jenom dovednosti. Druhá rovina kompetenčního pojetí spočívá v klíčových kompetencích a to je právě ten prostor, který nyní více zdůrazňujeme, protože tam je místo pro budování postojů a hodnot. Druhá věc, kterou reagujeme na snížení nerovností a rozvoj potenciálu každého dítěte, jsou takové dvě části, které se objevují v rámcovém vzdělávacím programu. A jednak je to prostor pro základ společný pro všechny žáky, tedy něco, k čemu byste měli dojít se všemi dětmi, které jsou ve škole.
A potom je tam další rovina, a to nějaký prostor pro disponibilní hodiny, kde by bylo vhodné a je důležité, abyste kladli mnohem větší důraz na individuální zájmy nebo skupinové zájmy dětí a třeba jim i umožnili realizaci obsahu, který si sami přinesou do školy. A ta orientace na budoucnost, ta se odráží v hodnotách. Tam jsme se také inspirovali materiálem UNESCO. Inspirovali jsme se tak, že jsme si je přeložili zhruba do čtyř hodnot. A to je sdílené poznání, zdravá planeta, podporující technologie a lidská důstojnost. Důstojný život, správně. A to samozřejmě nejsou všechny hodnoty, které chceme, aby se ve školách rozvíjely, ale vybrali jsme právě ty, které očekáváme, že budou velmi důležité pro mladou generaci v příštích letech. No a na úrovni školy jako celku klademe nově větší důraz na prostředí, které společně vy jako paní učitelky, páni učitelé, vedení školy, společně s dětmi, rodiči, vytváříte na úrovni školy, vytváříte klima, o kterém víme, že je velmi důležité pro dosahování výsledků dětí. Je tam samozřejmě důraz na individualizaci, to souvisí s tím rozvojem potenciálu. A co jsme si mnohem víc dali záležet než v těch minulých rámcových vzdělávacích programech, je pozvolný přechod mezi stupni. Takže například se to projevuje tím, že i v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání jsou stejné klíčové kompetence jako na základní škole. A i v těch rámcových vzdělávacích programech znázorníme, jaké jsou vazby mezi očekávanými výsledky učení předškolky a očekávanými výsledky základní školy, respektive prvního stupně. Možná, Kamile, omlouvám se, že vám do toho vstupuju. Očekávaný výsledek učení pro Leckoho je nový pojem. I v rámci toho, abychom byli srozumitelní napříč všemi rámcovými vzdělávacími programy, tak se v některých případech mění terminologie, takže když budeme s Kamilem, že my už jsme se to naučili, říkat výsledek učení nebo očekávaný výsledek učení, tak to je to, co vy znáte pod pojmem očekávaný výstup z RVPčka pro základní školy. Tak a pokud si to neostojíte hned, tak si s tím nelámte hlavu. Nám to taky dlouho trvalo a ještě teď si to někdy pleteme. Tady to je ještě jednou znázorněné. Nahoře vidíte ten velký globální cíl, ke kterému směřujeme. Pak jsou ty dílčí cíle, hodnoty. A já bych se zastavil u toho velkého obdélníku, kde jsou klíčové kompetence, průřezová témata, základní gramotnosti a vzdělávací oblasti a obory. Tady jsem jenom chtěl zdůraznit, že to, co je velmi nové, je, že všechny tyhle kategorie jsou popsané právě očekávanými výsledky učení. To je velká novinka. A i my se snažíme hledat cesty a náměty, jak vlastně s touto novou věcí ve školách a přímo potom ve výuce budete moci pracovat. Tak počítáme s tím, že to nebude úplně snadné, nebude to všude samozřejmé. Víme, že v některých školách bude ten přechod snazší, v některých to bude složitější, ale v každém případě už připravujeme podporu, tak aby to pro vás nakonec bylo snazší. Konec konců, vy jste tady, paní učitelky a páni učitelé, z různých oborů, ale spojuje vás digitální kompetence, takže lecos jste mohli už načerpat i z té podpory, která byla připravená pro implementaci té informatické změny. Takže už teďka součástí RVPčka, respektive přímo u něj,
je v metodické podpoře, jsou komentáře, nějaké vysvětlení očekávaných výsledků učení. Připravujeme příklady, jak poznat, že s dětmi dospějete k naplnění očekávaného výsledku učení. Začínáme pracovat na manuálu, takže promýšlíme to, jak propojovat očekávané výsledky učení různých kategorií. Máme vymyšlené, jakým způsobem byste mohli jít na učební plán, na rozdělení počtu hodin mezi předměty, takže máme na to nějaké návody a náměty. Také jsme už zvažovali, nebo zvažovali jsme, jakým způsobem využívat disponibilní hodiny. Takže tohle všechno a mnoho dalších věcí budete mít k dispozici na manuálu. No a u toho nechceme skončit, ale od začátku víme, že je důležité ukázat, jak vlastně to lze všechno v reále propojit a zvládnout. Takže připravujeme 3 modelové školní vzdělávací programy. A další úroveň podpory je vlastně vzdělávání, nějaká nabídka, kterou pro vás chystáme v podstatě od ledna. Něco bude už teď na podzim. Já bych to shrnul do 3 hlavních témat. Seznámení s tím, co vlastně přináší nové RVP. Vy tady vlastně dneska máte takovou malou ochutnávku. Potom, jak ve škole vytvořit školní vzdělávací program, respektive jak ho inovovat, na co klást důraz a na co nezapomenout. A samozřejmě je tam ještě ta třetí rovina, a to posílení kompetencí učitelů, tam, kde to je potřebné. Potom budou k dispozici metodické opory, to znamená, probíhá analýza materiálů, které jsou dneska k dispozici, zejména na portálu rvp.cz, a vybíráme z nich takové, které odpovídají tomu novému záměru RVPčka, a ty budou k dispozici a navázané na očekávané výsledky učení. Velkou novinkou je právě to, že celé RVP je k dispozici v elektronické podobě. Samozřejmě víme, že někteří z vás nebo někteří jej potřebovali vytisknout, pamatujeme na to, ale komfortní je prohlížet to RVPčko právě v té elektronické verzi, to znamená něco, co vám umožní pohybovat se uvnitř toho systému, hledat si vazby a vyhledávat si vlastně to, co pokládáte za podstatné. Stejně tak jako ten informační systém, tak i INSPIS, respektive Česká školní inspekce, se připravuje k tomu, aby to, co vytvoříme, jsme mohli nabídnout také v elektronické podobě, včetně těch modelových školních vzdělávacích programů, a tím bychom vám chtěli usnadnit tvorbu vlastního školního vzdělávacího programu. Tak a teďka, jak jsme na tom, víte, že probíhala veřejná konzultace. My velmi děkujeme všem, kteří nám poslali vyjádření. Následně jsme komunikovali výsledky s ministerstvem školství. Na základě toho proběhly nějaké úpravy ve srozumitelnosti, nějaká redukce. Upravili jsme vazby u očekávaných výsledků učení. Také došlo k zeštíhlení obecných kapitol. Drobné úpravy ve struktuře. Mluvili jsme více o umění a kultuře, takže tam v podstatě ministerstvo potvrdilo ten záměr, ale posílili jsme částečně hudebku, vliv hudebky a vliv výtvarky v těch dvou nových oborech. Nyní ještě ladíme úrovně, nastavení úrovní, a co se týče cizích jazyků, tak jste pravděpodobně zaznamenali, že pan ministr v tisku prezentoval svůj záměr na úroveň B1 a výuku angličtiny už od prvního ročníku, a také směr k tomu, že by další cizí jazyky byly povinné i pro děti, nejen pro školu. Takže tyhle věci ještě ladíme, ale v nejbližší době by nějakým způsobem se měly objevit v druhém návrhu rámcového vzdělávacího programu.
Ten předpokládáme předložit ministerstvu do konce září. Zatím to vypadá, že to tak bude. Následně bude ministerstvo školství. To už je teď. To už je teď, za pár dní. Ministerstvo školství bude projednávat, jednak bude probíhat vnitřní připomínkové řízení přímo na ministerstvu a jednak předpokládá představení toho dokumentu v parlamentu, v konventu. Takže to je další rovina a někdy na přelomu let 2004-2005, takže někdy v prosinci, lednu by mohlo dojít k projednání, poradě vedení a schválení dokumentu RVP. Já tam mám kroužek, takže nejen RVP ZV, ale i RVP předškolního vzdělávání. Díky tomu, že vlastně takhle ten harmonogram se plní, nedochází ke změnám v náběhu, takže stále platí, že povinně bude výuka zahájena od 1.9.2027 nejméně v prvním a šestém ročníku. Stále také platí, že pokud ve školách budete chtít začít dřív, tak to bude možné od 1.září 2025. A možná se to zdá hodně času, 3 roky, když to zkrátím, ale ty zkušenosti z předchozího RVP ukazují, že není na co čekat a v podstatě už nyní se můžete seznamovat s RVPčky, byť v té první verzi, ale my už víme, že ten základní koncept zůstává zachovaný. To znamená, jak to vypadá, jak vypadají klíčovky, jak vypadají obory. Takže tyhle věci už tam můžete dnes najít a nějakým rozumným způsobem, který nevyžaduje příliš mnoho času, se s nimi seznámit. Ve škole můžete promýšlet, jaké kroky, kdy zhruba uděláte, abyste se dostali k tomu školnímu vzdělávacímu programu. Můžete uvažovat o tom základním konceptu, o nějakém směrování školy, co uděláte s kulturou školy a s těmi vztahy a jejich rozvoji, jak na předměty, jak na učební plán, jak na disponibilní hodiny. Tohle všechno v podstatě už můžete začít promýšlet a plánovat. Neříkám, že realizovat, ale ty úvahy už můžete začít a já to velmi doporučuji. To je za mě všechno. Já vám moc děkuji za pozornost a předávám slovo Daniele, která pro vás bude možná mnohem konkrétnější a bude se věnovat víc digitální kompetenci. Jo, děkuju. Kde hledat ty věci v prezentaci, kterou budete mít k dispozici, jsou odkazy v závěru, ještě se k tomu dostanu, takže i to, kde najdete tu první verzi RVPčka, které bylo k dispozici k veřejné konzultaci, tam budete mít. Změny, které se odehrály v rámcovém vzdělávacím programu v některých oblastech jsou poměrně velké, ať už jde o změnu přístupu nebo dokonce o nový vzdělávací obor nebo změnu ve vzdělávací oblasti. Nicméně zůstává, že digitální kompetence, ať už je ve struktuře rámcového vzdělávacího programu jakákoliv, zůstává digitální kompetencí a jenom mám tady jednu takovou jako připomínku, abychom věděli, možná začínám hodně od začátku, ale digitální kompetence, tehdy informační gramotnost a práce s informacemi, s technologiemi, s výpočetní technikou, tehdejší terminologií se do rámcových vzdělávacích programů dostala v roce 2005, tedy s jejich vznikem. Až v roce 2016 jsme začali revidovat, co je tam potřeba změnit, přestože to bylo poměrně rychle jasné, že technologie uhánějí vpřed úplně jiným tempem než rámcové vzdělávací programy. Každopádně v roce 2021 na základkách a na gymnáziích a v roce 2023 na středních odborných školách jsme ve stejném duchu udělali změny. A to ty, že vstoupil do kurikula, do rámcových vzdělávacích programů nový vzdělávací obor informatika a
klíčová kompetence digitální. Tak to jenom pro připomenutí a jenom to, jak se v průběhu času, původně jsem říkala, že vlastně se nemění, je to práce s technologiemi, ale tak, jak postupně prezentuji výsledky tady revizí, tak jsem si uvědomila, že to není úplně tak pravda. Tohle vlastně platí i dnes a s tímhle, sice se tomu neříkalo digitální kompetence, ale jak už jsem zmínila, informační gramotnost, později ICT gramotnost, později digitální gramotnost, teď digitální kompetence, zůstávala na tomhle, ale není to tak. V roce 2021 se tam objevilo něco trochu jiného a to je rozvojem technologií, rozšířením do různých oblastí a činností se přidávalo zdůraznění toho, že nejde jenom o to používat nějaké digitální nástroje, ale orientovat se v digitálním prostředí a využívat technologie i k zapojování do společnosti a do občanského života. Nejde jenom o to se naučit s kancelářským balíčkem, ale vnímat i to, co technologie ovlivňují ve světě kolem nás. Ve velkých revizích vlastně technologie a to, co ovlivňují, je mnohem hutnější než dřív a je tady jeden z těch příkladů, ale nejdřív tedy, co se mění oproti roku 2021. Vpravo vidíte jednotlivé odrážky, tak, jak je vyjádřená digitální kompetence v rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání nyní. Má to nějakých 6 odrážek, jejich zestručnění nebo nadpisy tam vidíte. My jsme tentokrát přistoupili v rámcovém vzdělávacím programu při této revizi tomu, že se víc blížíme konceptu, který má Evropská komise v evropském rámci digitálních kompetencí pro občany, tak abychom vlastně byli s nimi co nejsnáze kompatibilní, už jenom z toho důvodu, že vycházejí v Evropské komisi k tomu další materiály, aktualizace a nám to v mnohem a i vám usnadní práci, sledovat, co je klíčové, co je více a co je méně důležité, protože technologie se poměrně velmi rychle mění. Tedy vycházíme jednoznačně z toho rámce digitálních kompetencí evropského, zkráceně DICOMPu. Vidíte, že tam je 5 odrážek, 5 oblastí kompetencí. To se nám do toho rámcového vzdělávacího programu současného vtělilo. V principu do 5 výsledků učení na prvním stupni, 5 výsledků učení na druhém stupni, který pokrývá jednotlivé oblasti, které už sedí společně. Názvy jsou trochu jiné, ale to není proto, že mají jiný obsah, ale proto, že v tom názvu my jsme v rámcovém vzdělávacím programu akcentovali jinou část, tu, kterou jsme považovali za důležitou. I proto, abychom vlastně dobře zapadly do kontextu klíčových kompetencí a zbytku kurikula, které máme v rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání. Tedy, jinými slovy, trochu jinak jsme strukturovali popis digitálních kompetencí. A teď je jedno, jestli používám jednotné nebo množné číslo. Ano, dá se říct, že digitální kompetence, tak jak ji máme v rámcovém vzdělávacím programu, se dělí na dílčí digitální kompetence. A ty jsme trochu jinak strukturovali, abychom je popsali. Tak to je v zásadě ta změna, která se udála. A to, co se v tom pojetí trochu mění, je důležité si uvědomit. Tady mám 2 obrázky k tomu. Už v té změně v roce 2021 jsme psali, orientuje se v digitálním prostředí. A je potřeba vnímat, že digitální prostředí není nějaké prostředí vedle našeho prostředí, kam se můžeme vydat a podívat se, anebo můžeme existovat bez něj. My můžeme existovat bez technologií, ale svět kolem nás bez nich neexistuje. Tudíž je potřeba je vnímat. A ta změna, která se odehrává, je v tom, že to digitální prostředí s tím fyzickým světem, s tím, kde my žijeme, je propojené a nedá se úplně dobře oddělovat. Ale přesto je potřeba ho vnímat a je potřeba řešit i věci, které s tím souvisejí, abychom nebyli zahlceni digitálními technologiemi. A i to je součástí digitální kompetence. Jak tedy vypadá formulace digitální kompetence letos? Vidíte, že jsme škrtli to, co tam chvilinku bylo, orientuje se v digitálním prostředí. Nechali jsme tam to zacházení s technologiemi a zapojování do společnosti. A
akcentovali jsme to utváření digitálního světa, což je návaznost na tu orientaci v digitálním prostředí. Považovali jsme za důležité zdůraznit, že člověk by neměl být ve vleku toho, co se děje a reagovat jenom na to, ale spíš vstupovat do toho a nějakým aktivním způsobem ovlivňovat, co se děje. Nereagovat z paniky nebo ze zděšení a v sebeobraně, ale spíš aktivně do toho vstupovat a ovlivňovat, co se děje ve světě, ať už digitálním nebo fyzickým, které souvisí v kontextu nebo situacemi, které souvisejí s digitálními technologiemi. Můžu, Danielo, to přesně souvisí s tou změnou pojetí vlastně základního vzdělávání, kdybychom rádi, aby ve školách děti prožívaly to, s čím se setkávají i ven. Takže to je přesně tady ten dovětek, který to vyjadřuje. A ta rovnováha, samozřejmě digitální well-being, vzhledem k rozšíření technologií, nabývá na velké důležitosti a to samozřejmě neopomíjíme. Tady je jenom ukázka toho, jak ta strukturace změněná vypadá. Nejsem si jistá, jestli vy všichni znáte něco, čemu my tady v malých revizích a v té podpoře v našem projektu Národního pedagogického institutu, v tom projektu NPO 3.1 Digi, kdy vytváříme podporu pro vás, nazýváme uzlové body digitální kompetence. Tady vidíte v principu něco jako uzlové body, tedy přibližně někde v prostřed prvního stupně, na konci prvního stupně, v prostřed druhého stupně a na konci druhého stupně. A možná někteří z vás i některé formulace poznáte, že jsou převzaté z těch uzlových bodů. Ta digitální kompetence se samozřejmě nezměnila nijak zásadně. Někde jsou ty formulace změněné, někde zatím je to pracovní verze, na které my teď skutečně aktuálně pracujeme a cizelujeme ty formulace, díváme se jak po té obsahové, tak po té formulační stránce, aby to bylo co nejnápomocnější, jestli existuje takové slovo. Takže třeba tady v devítce potřebná data, informace získává z různých zdrojů, je tam závorka zatím pracovně, že tam patří i umělá inteligence. Umělá inteligence tam nemá svůj řádek, protože vlastně prostupuje všemi těmi oblastmi. Prostupuje, když pracujeme s daty, vyhledáváme informace, prostupuje digitální tvorbou, prostupuje i etickými otázkami, když se zabýváme toho, jak digitální technologie vstupují do našich životů a jak ovlivňují život společnosti nebo trhu práce. Ano, vstupují do řešení problémů, tam všude vlastně se umělá inteligence nachází a je to tedy součást digitálních kompetencí. Možná se u toho zastavím. Ty technologie a v určitém ohledu umělá inteligence se dá nazvat i technologií. Má dvě úrovně. Lehce se dotknu informatiky. V informatice řešíme, co to vlastně je, jaké jsou základní principy strojového učení, na jakých principech, co to vlastně umělá inteligence je. Ale jak se zachází s nástroji, s umělou inteligencí a se systémy s umělou inteligencí. Patří sem do digitální kompetence a skutečně napříč jednotlivými předměty, obory a výukou. Tak to jenom připomenutí, že nastupující nové technologie vždycky budou patřit tady do digitální kompetence. Umělá inteligence není výjimka, ale v některých případech, protože jde o práci s daty, algoritmický, nealgoritmický přístup k řešení problému, to patří i v těch principech do informatiky. Co to znamená pro práci ve škole? Vždycky to bude znamenat s těmi technologiemi nějakým způsobem pracovat, na tom se nic nemění. Ta podpora, která vznikla, a tady je jenom náznak, tohle je zrovna obrázek, který máme na něčem, čemu my říkáme karty, jak na Digi. Tohle je tedy pro druhý stupeň, máme karty i pro první stupeň. Tam jsou popsané, jakým způsobem je možné vnímat a popisovat rozvoj digitálních kompetencí v jednotlivých oborech nebo předmětech. To všechno bude fungovat, protože ta vazba na ty kontexty předmětové tam zůstává, ty činnosti. Jenom, a to je důležité, a to možná by bylo dobré, kdybyste se třeba dnes na to zaměřili nebo se ptali, jak je to ovlivněné tím, jak to vypadá v tom obsahu jednotlivých vzdělávacích oborů. Z mého pohledu, protože ten rámcový vzdělávací program znám,
lépe než vy tedy, pochopitelně, tak víme, že v mnohem se pro digitální kompetence usnadnilo ve vzdělávacích oborech, protože už ve výsledcích učení anebo v té podpoře, o které mluvil Kamil Ubr, digitální technologie a digitální kompetence v tom oborovém kontextu už jsou součástí, ať už výsledků učení, tedy jak jsem řekla, nebo té metodické podpory, která k tomu vzniká v rámci jednotlivých vzdělávacích oborů. Takže tam vlastně ten úkol pro digitální kompetenci bude prozkoumat, jak se proměnila ta struktura, koncepty, principy v oboru, jednotlivém vzdělávacím, v rámcovém vzdělávacím programu a hledat tam to, co už vlastně víte, to, co máte promyšlené v digitální kompetenci a navázat to nově, tedy na ty formulace oborové, protože digitální kompetence zůstala pořád digitální kompetencí. Ano, když budeme komunikovat, když budeme počítat, když budeme měřit, když budeme čelit dezinformacím, tak se to, chceme se chovat bezpečně, tak se to bude prolínat těmi obsahy, jenom ty obsahy budou možná trochu jinak popsané s jinými akcenty. Tak to je asi to hlavní. Změna nenastala v digitální kompetenci, kromě možná trochu jiného popisu nebo jiné strukturace. Ta změna nastala v jednotlivých vzdělávacích oborech, ale digitální kompetence, tak jak ji máte, tak jak jste si ji promysleli, zůstane. Možná jste teď vnímali, že není úplně dobrá zpráva, že budete měnit formulace, ale to možná jsem neměla říkat a měla jsem to zatajit. Závěrem informace od nás tady z podpory malých revizí. Změnili jsme webové stránky ve smyslu toho, že vlastně máme jeden web, kde se můžete dostat na stránky, které se věnují základnímu vzdělávání, gymnaziálnímu vzdělávání nebo odborným školám. Tedy trošku jsme zracionalizovali to, jakým způsobem, přes jaký kanál poskytujeme metodickou podporu. Jinak se obsah vyvíjí stále stejným způsobem a struktura na těch jednotlivých stránkách zůstala stejná. Na co bych teďka ještě chtěla upozornit v reakci na situaci z předminulého a minulého týdne, tedy povodně, jsme připomněli tady na těch našich stránkách jednak to, co by se mohlo hodit školám, které jsou v nouzi plné bahna, nebo žáci, kteří nemohou docházet do školy, co už jste věděli a uměli z výuky na dálku z doby covidu, takže jsou tam odkazy na tyhle věci a je tam přímo odkaz, že se můžete obracet na krajské ICT metodiky nebo IT guru, pokud potřebujete pomoc s nastavováním, znova vracet se k výuce na dálku a s nastavováním techniky, tak tady jsou odborníci, kteří vám s tím určitě pomohou. No a poslední, možná pro vás nejdůležitější odkaz je právě na velké revize, kde pod heslem veřejná konzultace se proklikáte k tomu návrhu rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, který se upravoval, jak už Kamil Ubr upozorňoval, ale ty základní změny v něm stále vidět jsou a ty se nemění. No a za nás je to nyní všechno. Já vám přeju do dnešního odpoledne spoustu užitečných zkušeností a zážitků a děkuji za pozornost. Já se taky loučím a ještě posílám povzbuzení všem z vás, kteří řešíte následky povodně, ať v jakékoliv podobě, a přeju vám, aby se to podařilo brzy vyřešit. Přeji hezké odpoledne a hezký pocit tvořivého hledání řešení digitální kompetence.